Dobrý den u dalšího dílu Ucastu, ve kterém se tentokrát budeme bavit o kariéře, cestě k vysněné a úspěšné kariéře a poradenství, které nám tuto cestu může velmi výrazně ulehčit. Z podcastového studia Jihočeské univerzity vás zdraví Edita Kadlecová a dnes tady mám vůbec poprvé dva hosty najednou. Jsou jimi Alena Čarvašová, lektorka a koučka kariérního centra Jihočeské univerzity a Přemysl Gubani, kariérní poradce České zemědělské univerzity. Ahoj, vítám vás tady. Dobrý den, ahoj. Dobrý den, ahoj. Kdy je čas vědět, co v životě chci a co v životě nechci? To je za mě, jestli můžu začít, tak Určitě. Za mě je to na každém člověku a to, co já tady dneska budu předávat jako poselství, tak je to, abychom se vědomně a svobodně rozhodovali o našem životě. A jsou lidi, kteří chtějí vědět a jít cestou jednou svojí cestou. Nevím, kolik jich je, já jsem jich moc v životě nepotkala. A pak jsou lidi, kteří chtějí mít život pestrý a poznat toho, co nejvíc. A taky je to v pořádku. Jenom znát svůj směr, to, co dává mně smysl, potom se možná ještě budeme bavit, a potom v rámci toho směru hledat to, kde mi bude nejlíp a nějaké kariérní tranzity vůbec nemusí být v nepořádku. To záleží, za mě je to hodně individuální věc. Přemku, podle tebe je to u každého jinak? Určitě je to u každého jinak a zvlášť my jsme tady na univerzitě, takže když to vemu směrem ke studujícím, není potřeba to jakkoliv uspěchat. Podle Stanfordské univerzity Life Design Lab říkají, že člověk by měl objevovat, co by mohl dělat, nazývají to Odysseovy léta, a ty můžou klidně končit 30., 35., je to hodně fluidní, ale je spousta času. Takže je důležitý, zvlášť to vysokoškolský studium, využít k tomu, abych objevoval ty cesty, než abych si řekl, za tímhle s tím jedním plánem konkrétně jdu. S tím souvisí i další otázka. Je vlastně důležité na vysoké škole zvolit si už v tomto období ten správný studijní obor, a nebo je vlastně úplně jedno, co studuju? Téma, o kterém spolu hodně mluvíme s Přemkem. Já si myslím, že do určité míry je důležité, co si vyberu za studium. Jo, protože některá povolání holt nemůžu vykonávat, pokud nebudu to studium mít ukončené. Budu chtít být lékařem, tak holt musím tu medicínu vystudovat. Neznám, a vlastně by to odporovalo všem předpokladům, aby byl lékař a neměl vystudovanou medicínu. Ale když vystuduju medicínu, tak já už potom můžu dělat různá povolání. Čili já jsem zastáncem toho, aby šla tím směrem, který vyhovuje mně, vyhovuje trhu práce, má nějakou budoucnost, ale dostat se až tam nejdál na tu nejkvalitnější cestu, na kterou můžu jít a která pak bude propustná dalšími směry. Jo, protože když si vyberu nějaký směr, který už pak propustný není, a nechci konkrétně teď jmenovat, abych neurazila, ale něco vystuduju a rozhodně z toho nemůžu dělat lékaře, pravděpodobně nebudu moc se stát, nevím, vědcem a podobně, protože v tom oboru vědu dělat úplně nejde, tak už to nebude propustné. Čili vybrala bych si směr a šla bych tam, kam až mě můj potenciál pustí, abych byla co nejvíc propustná pro další. Nebo já propustná, aby ten trh potom pro mě byl propustný. Já nechci říkat, že nesouhlasím, protože je pravda, jsou povolání, pro který je nutný mít určitý typ studia a nejde to jakkoliv změnit. Ale za mě, když se podíváme na život a na kariérní život, tak plánujeme strašně dopředu. To je záležitost, která se potáhne 40-50 let po dokončení vysoké školy. To znamená, volba toho oboru se nemusí se úplně potkat s tím, co se za těch 40-50 let stane. Protože svět se vyvíjí, teď žijeme, vlastně neustále se zrychluje. Znamená, když se podíváme, jaký byl 40letý úsek a vývoj ve vědě a v našem komfortu a v našich životech, co se odehrál 40 let nazpátek, tak se podíváme, co teoreticky by mohlo být do budoucna. To může být ještě výrazně rychlejší, může přijít nějaká změna, která všechno pošle úplně jiným směrem, než jsme čekali. To znamená, ta volba toho oboru může být jako důležitá, určitě je to velký rozhodnutí, ale myslím si, že neúplně koreluje s tou budoucí kariérou a zvlášť tomu, jak ta kariéra může vypadat
daleko v budoucnu. Vysoká škola vás v podstatě jako by měla připravit na to, abyste byli dost odolní a dost adaptovatelní na různé výzvy, které v životě přijdou, a ten obor nutně nemusí. Neznám obor, který by řekl, ano, my tohle neděláme, nebo z našeho oboru prostě nemůžete dělat téměř cokoliv. Takže když to otočím, tak podle tebe se dá považovat za úspěšnou kariéru, kterou dělám i v oboru, který jsem dřív nevystudovala. Podle mě úspěšná kariéra znamená, co já považuji individuálně za úspěšný. Co to znamená, to je můj vlastní výklad a podle toho se ve své poradenské praxi orientuju. Samozřejmě těch výkladů může být více, někdo to může považovat za neúspěšnou kariéru z určitého pohledu, třeba z ekonomiky, vysokých škol. Může být vnímaný jinak, ale úspěšná kariéra je podle mě individuální pocit z toho, jestli já jdu správným směrem a jestli jsem spokojený ve svém životě. A co to znamená, to už je můj výklad. Jestli tam budu naplňovat v tom svém kariérním světě, protože vemte si, kolik hodin trávíme v zaměstnání, že jo? Tak pokud já tam budu něco dělat, co mi dává smysl, uživí mě to a budu v tom mít nějakou budoucnost, tak to je úspěšná kariéra. To za mě v každém případě. Máte ve své praxi tyto případy, že se lidé úspěšně živí něčím, co předtím vůbec nestudovali a ani se toho během studií nedotkli? Spíš bych hledala možná... Takhle, když se... Nemám k tomu teď žádné podklady, ty možná máš i čísla, ale když si promítnu v hlavě ta setkání, konzultace a vlastně já se často setkávám s manažery, tak napočítám mnohem víc těch, kteří dělají něco jiného, než studovali. Já mám v hlavě čísla z absolventských průzkumů a víme, to hodně záleží teda obor od oboru, některé obory jsou víc, směřují tu kariéru předurčují více, třeba medicína, a je to hodně silný. Některý výrazně méně, to jsou třeba obory z filozofických fakult, ty jsou za mě nejvíc adaptovatelní lidi na této planetě všichni. A absolvent filozofické fakulty, takže. Ano, promluvil. Ano. Ale zase, jakýkoliv čísla, které z toho lezou, jsou hodně subjektivní, protože se ptáme, máte pocit, že pracujete v oboru, který jste studoval, a zase to je strašně subjektivní, protože si to každý vykládá po svém a není nikdy žádná definice, co znamená pracovat v oboru. Když studuju, řekněme, zemědělství a prodávám nějaký zemědělský produkty, pracuji v oboru nebo ne? I když jsem studoval třeba přímo nějaký rostlinolékařství třeba a já prodávám hnojiva. Může to být, ale třeba nemusí. Je hodně složitý. Ale z těch výzkumů zhruba, řekněme, 30% lidí uvádí, že nepracují v oboru. A znám i lidi, kteří sice pracují v oboru, ale tvrdí, že škola jim moc nepomohla v tom, co přesně ta jejich práce potřebuje. Takže se stejně a mohou to teda tím pádem tak vnímat, že vlastně nepracují v tom oboru, který vystudovali. Tak. To je docela vysoké číslo, 30%, třetina lidí. Plus minus, no. Jak mohou, a teď se pojďme soustředit na naše vysokoškolské studenty, pomoct kariérní centra, třeba to naše na Jihočeské univerzitě, právě studentům v období studia na té cestě k budoucí kariéře? Máme 3 základní pilíře těch služeb, které nabízíme. Jedno jsou individuální konzultace, druhé jsou workshopy a třetí je setkávání se zaměstnavateli a s pracovními nabídkami. Ta individuální konzultace, to je přesně to, abych se zamyslel, pomohl si najít tu cestu, která mě láká kariérně, která mi bude dávat ten smysl. A nemluvím o tom, že najdeme úzkou cestičku. My můžeme najít opravdu širokou cestu, po které ten člověk v životě půjde a pořád mu to bude dávat smysl. Jo? Vy se věnujete médiím a budete nejspíš spokojená kdekoliv, kdy budete pracovat se slovy a komunikovat. Jo? Takže to můžeme najít v širokém spektru povolání. Dál na těch individuálních konzultacích řešíme životopis, hledání pracovních nabídek a tak dále. Ten druhý pilíř, ty workshopy, vlastně každý týden v semestru máme většinou aspoň jeden workshop, většinou jeden, někdy i 2. A ty workshopy zaměřujeme tak, aby byly pro studenty všech fakult, aby se týkaly kompetencí, které
potřebujete napříč vzděláním. Čili tady vidíme, ty kompetence, já budu studovat přírodovědeckou fakultu, budu studovat ekonomickou fakultu a potkáme se na stejných workshopech, protože se na tom workshopu budeme bavit o tom, jak networkovat, jak si navázat prostě síť lidí, kteří mi pomůžou v kariéře. Nebo se budeme bavit o tom, jak propagovat svoji činnost pomocí online marketingu třeba. Jo? A jsou to věci, které uplatním, ať studuju cokoliv. Čili individuální konzultace, potom teda workshopy a třetí setkávání se zaměstnavateli. Máme na webu kariérního centra kc.jcu.cz záložku pracovní příležitosti a tam vlastně bezplatně zaměstnavatelé mohou umístit pracovní nabídky pro studenty a absolventy. Čili jsou to vlastně pozice, které jsou vhodné pro lidi, kteří nemají mnoho zkušeností nebo chtějí pracovat na částečný úvazek, nebo prostě, aby to mohli kombinovat se studiem a není jich tam tolik jako na Jobsech. Ale jsou už připravené tak, že ten, kdo je tam zadává, tak počítá s tím, že se můžou ucházet absolventi čerství nebo studenti. Čili tohle to jsou 3 základní věci, které u nás mohou studenti čerpat. Během toho vysokoškolského studia, jak reálně vlastně ten čas studenti využívají z tvých zkušeností právě k té přípravě na budoucí kariéru? Strašně individuální. Nejsme vůbec schopní říct nebo určit nějaký data. Akorát jsme koukali jsme na výstupy Eurograduate a na InfoAbsolvent, kde se ukazuje, že studenti, kteří pracují a pracují jich poměrně hodně, studujících na vysoké škole, tak zrovna v České republice poměrně velký číslo pracuje mimo jakýkoliv obor a tu práci, kterou dělají při studiu, nevnímají a úplně jim nepomáhá v tom kariérním růstu, nebo není to zaměření na to kariéru, ale spíše to o tom nabrat rychle nějaký peníze, abych si mohl trošičku vylepšit svoje životní podmínky. Takže jak se připravujou, nevím, ale když bych měl říct nebo odpovědět na tu, co dělají kariérní centra, tak já nebudu mluvit konkrétně, protože co děláme na České zemědělské univerzitě, to vás tady v Budějcích tolik zajímat nemusí. Ale co by měla být tím hlavním smyslem, spíš poukazovat na to, že je potřeba neustále objevovat, podněcovat zvídavost a zvědavost, přemýšlet, co by vlastně pro mě mohlo být dobrý a jestli tam, kde jsem, je to pro mě dobrý a jak to dělat, abych mohl objevit, jestli mám nějakou myšlenku, jak ji v realitě otestovat. To je to nejdůležitější, co se snažíme do těch studentů natlačit. Na vysoké škole máte čas, nikam nespěcháte, není potřeba mít směr. A ten čas je dobrý využít přesně tím, že se budu bavit s různýma lidma. Objevovat, jaký jsou různý práce, povolání, jaká je kultura v jednotlivých firmách. Třeba firma se mi strašně líbí, ale ta kultura třeba vlastně ve finále nemusí být tak úplně dobrá. Nebo si ověřovat, jestli ty moje sny, který mám kariérní, jsou v podstatě dobrý. Mně se líbí jeden příklad z Ameriky o veterinářích. Nevím, jestli to máte, ale co hodně lidí chce být veterinářem. Super, je to skvělý. Motiv k tomu stát se veterinářem je léčit zvířátka, pomáhat jim, vylepšovat jejich životy a podmínky. Ale když si nezjistí, co veterinář dělá, tak pak potom často mají deziluzi, protože veterinář je v podstatě jako masový vrah, protože velká většina zákroků u veterináře je eutanázie. Už mu nemůžeme pomoct, takže mu... A kastrování. Tak. A to vlastně... To může být úplně v rozporu s tím motivem, co jsem chtěl dělat a najednou špatně jsem si vybral studium. No, dá se pracovat s tím, co a dál, takže dá se najít nějaká cesta, vždycky se dá. Ale to je ta cesta, to, co by studenti měli dělat, to, co by jsme my jako kariérní centra měli těm studentům neustále ukazovat. Tohle je ta cesta. Zkoušejte. Protože vlastně ten čas na té vysoké škole je v tomhle unikátní, ojedinělý. Potom už po nástupu do toho pracovního procesu už vlastně člověk nemá ty podmínky na tohle testování úplně ideální. Chápu to tedy dobře, to jste mi tím chtěli říct. Třeba podle průzkumu teda z Ameriky, z USA, z Kanady, během 10 let na trhu práce, čili po skončení studia, následujících 10 let student vystřídá cirka 7 zaměstnání. U nás to není tolik, ale očekává se to, že budu střídat. Ale když se podíváte očima personalisty, který pak bude číst životopis a vy pořád jste někde něco střídali, každý rok někde jinde,
za mě je lepší si to začít zkoušet už během vešky, kdy to tam můžu napsat, nemusím napsat a nebudu mít díru v životopise. Co dalšího ještě během vysoké školy by měli studenti zažít, zkusit, prožít? A teď znovu se teda držme na té cestě k té kariéře. Pochopila jsem z nějakého povídání tady před rozhovorem, že máte trošku spor v tom, jestli pracovat při vysoké nebo nepracovat, tak jestli třeba to chcete rozvinout. Já si nemyslím, že máme spor, jestli pracovat nebo nepracovat. Pracovat jo. A zase každý. Já bych ani neodsuzoval to, že někdo někde pracuje jenom proto, aby prostě si vylepšil svoji životní situaci a že ta práce mu vyloženě nepomáhá budovat nějakou kariéru. Protože každá práce, když se jako dobře popíše a bude se hledat, v čem ta práce je, vlastně, co je to jádro té práce a jaký dovednosti používám, tak může být ve finále jako nápomocná. Ale moje přesvědčení, který se snažím studentům říkat horem dolem, je, že když jste na vysoké škole, tak byste alespoň hyperbolicky 1/3 času měli být pod parou, ať to znamená cokoliv. Může to být chodit tancovat, pít se zahraničníma studentama nějaký jejich tradiční jídla, jezdit na výlety, anebo tancovat prostě do rána někde. Ten vysokoškolský čas je tady v tom unikátní, kdy jako můžete, je to víceméně jako bez následků a ještě máte sílu. A je dobrý si jako užít vysokoškolský život a neutíkat brzo do těch problémů, který potom mají ty dospělí. Jo, tam my se shodneme asi v té podstatě, akorát každý možná máme jinou míru toho co jako 30% v podparou dobrá. Ale přesně říkám studentům na začátku semestru, vy tady teď kromě znalostí a dovedností máte nabrat kontakty. Jestli si vás, ti vaši spolužáci, co tu jsou, budou s vysokou pravděpodobností někde jednou šéfy a nebo majitelé firem. A jestli si vás budou pamatovat jako člověka, na kterého bylo spolehnutí a se kterým tamhle třeba právě strávili někde veselou akci, to jsem to pěkně zaobalila, tak máte mnohem větší šanci, že si na vás vzpomene a řekne, hele, ale to je přesně takovýhle člověka, já tady potřebuju. A právě to uvádím na příkladu, který je můj, ale zároveň vím, že spousta lidí v mém okolí to tak má. Já jsem psala životopis jenom poprvé, když jsem hledala práci ještě během vysoké školy. A od té doby už pořád vždycky přijde nějaké doporučení a pojď k nám, protože mají nějaké reference, ten člověk má už, je s ním nějaká zkušenost. A pak ten životopis už jenom je pro doložení toho, že jo, my tě chceme. Jo, čili ty kontakty jsou strašně důležitý, v tom se určitě shodneme. Já jenom upozorňuji na to, že ano, je super pracovat během školy i rukama, nekvalifikovanou práci a je moc dobře, když si to lidi vyzkouší, ať to ví, čeho je zač loket a že jednou těm lidem budou šéfovat, tak ať vědí, co po nich vlastně chtějí, ale nezamknout se v té pozici. Jo? Protože se setkáváme s tím, že lidičky dělají třeba v gastru, oni jsou schopni si vydělat 40 000 měsíčně a když potom přijde ta výzva, pojď podělat tu odbornou práci, no tak nebudou na začátku dost možná, jak v kterém oboru, si tyhle peníze vydělávat. Jenomže no je to o tom, že nastoupím, během zkušební doby ukážu, kým jsem, co umím a velmi rychle potom ty mzdy začnou růst. Jo, čili nebát se toho přechodu z nekvalifikované práce, která je důležitá, ale přejít, nenechat se tam zamknout, protože když už studuju, když už tomu věnuju tu energii, stát investuje do školy, stojí to taky, že jo, veřejné prostředky, tak ať se nám to potom někde v té ekonomice projeví, ať máme znalostní ekonomiku. Jo, s tím souhlasím, protože někdy to může být jako velmi pohodlná cesta při studiu, začnu třeba v gastru, a může to být OK kariéra, můžu vydělávat docela solidní peníze, ale je pravda, že začít v oboru nebo v práci, která je smysluplná. V Americe tomu neříkají práce v oboru, ale říkají tomu, že je relevantní pro vysokoškoláka. Znamená, že jestli na tu pozici potřebuji vysokoškolský titul, tak je relevantní, anebo jsem underemployed, to znamená, že jsem na pozici, která nepotřebuje ten vysokoškolský titul. A když jsem na takové pozici, kde využiju ty své znalosti, tak mě to strašně posouvá, protože jsem s lidma, který dělají v tom oboru, narůstají, tahají mě vejš, přihazují mě nějaký zajímavý úkoly nebo zajímavé myšlenky, které jsem nevěděl a rozvíjím se a zároveň nabaluju ty kontakty. To jsem chtěl ještě doplnit, to je vlastně skvělá věc. To paření, o kterém jsem mluvil,
je přesně o tom navazovat ty kontakty, protože jedna věc, kterou já lituju ze svých studií, jsem to dělal strašně málo a to, že kontakty jsou důležitý, jsem se dozvěděl až 7 let v práci a byla to trošku škoda. A zajímavé je, že třeba na britských nebo amerických univerzitách, britských zvlášť, těch prestižních, studenti mají povinnost v prvním, druhém ročníku bakalářského studia jíst v těch společných jídelnách, který známe z Harryho Pottera. Aby se museli bavit. Aby se museli socializovat a bavit se, protože vy si když už tam každý večer tam musíte jíst, tak si povídáte s klukem vedle a on to bude třeba Rowan Atkinson nebo Boris Johnson a jo, ty vás potom můžou posunout a zvlášť, když spolu vyvedete nějaký lumpárny, tak jste bráchové na život a tohle z toho hodně napomáhá tomu. A my na to zapomínáme a nejenom my, na našich univerzitách, ale v tom evropském prostoru širším se to málo akcentuje. A přitom přátelství a kamarádi jsou strašně důležitý i k dostudování. Když máme více kamarádů, se kterými můžeme studovat, můžeme si s nimi poplakat, můžeme se s nimi zanadávat, tak máme výrazně vyšší šanci dokončit úspěšně studium, než když jsme takový solitéři, který si odsedí školu a jdou někam pracovat, aniž by jsme ty kamarády měli. No. Jo. Skvělá cesta do budoucna. A pak ještě k tomu, co teda jsme tady říkali, jak super jako nezapomenout, že je potřeba odejít z těch nekvalifikovaných pozic a začít dělat odborné, tak tam zase můžeme dojít k dalšímu extrému. A extrém je jako někdo je extremista, tak ať si tak žije, ale bacha na to, kdo tak žít nechce, tak ať do toho nespadne. Bill Gates kdysi řekl, že opustil Harvard po 2 letech studia a ne protože byl tak geniální, ale protože mu došlo, že ty jeho aplikace potřebují lidi dřív než jeho diplomku. OK, pojďme se ale zamyslet nad tím, když já mám teďkon skvělou dovednost, která je na trhu práce uplatnitelná, já můžu začít podnikat a vydělávat spoustu peněz. A my máme studenty, kteří nám už jezdí do školy Audinou, protože podnikají. Ale je samozřejmě potřeba přihlédnout k situaci každého. A když k ní přihlížím, tak při té chvíli ale zvažuju, co mi ta škola pořád může dát. Neznamená to, že když já teď začnu podnikat, tak se uzamknu jenom v tom úzkém oboru, v té svojí specializaci, která za chvilku už nebude třeba aktuální a já nestihnu přitom růst. Nepřijdu o to mládí, přesně o ty kontakty těch budoucích majitelů firm, kteří si ode mě to zboží potom nebo službu budou objednávat. A hlavně nezestárnu moc rychle. Tím pádem neblížím se k vyhoření. A kdo na to má, tak to kombinujte. Doporučuji kombinovat. Ale já pořád vidím před očima příklad jednoho ze svých klientů, který už při škole intenzivně podnikal, vlastně makal, vybudoval krásnou firmu a ve 40 přišlo takové vyhoření, že málem zemřel. Jo, protože když si nedáte ten spánek, který potřebujete, teď malinko zabrousím do wellbeingu, což je taky náplň kariérních center, když nebudu spát tolik, kolik spát mám, a je to 7 až 9 hodin, potřebujeme prostě většina z nás. A když pojedu, že studuju, makám, zabírám kontakty, furt dělám jenom všechno, jak mám, no tak jestli mi to za to stojí, že pak taky možná... Je hodně takových studentů ambiciozních, kteří už během těch studií chtějí budovat takovou tu osobní značku, prostě šperkujou si ty profily na těch sítích, aby to potom pro ty zaměstnavatele prostě vypadalo skvěle, i když jim je prostě 23, 24 let a vlastně každý si domyslí, že tu zkušenost za sebou ještě nemůžou mít. Hodně málo. Těžko se říká, jsou. A je potřeba si říct, že ty lidi, kteří dorazí k nám do kariérních center, tak se bavíme o stovkách za rok, nižších stovkách ještě, to je to, co ten jeden poradce je schopný zvládnout. Ale těch studentů na té škole jsou vyšší tisíce. Nevím, jak to máte tady. Jo. A chodí k nám právě namotivovaní lidi, kteří přemýšlí a zajímají se. Jo. Takže my máme fakt jako výběrový vzorek. My nejsme schopní říct, jako jestli jich je hodně nebo málo, ale jsou takový lidi. Vidíte přesně člověka, který si vybudoval firmu o jednom člověku a už je CEO nějaký firmy a má to tak jako hezky popsaný. Teď ještě AI k tomu hodně pomáhá, že to je ještě květnatější, než to bylo. A na zvážení každého, jestli ho v nějakém tom zaměstnání, jestli mu to zbaštějí nebo ne. Takže nevím, ale jsou takový lidi, kteří zkoušejí, ale tady narážíme na věc, se dotkla toho budování té osobní značky. Mně přijde právě strašně zábavný,
je spousta workshopů na LinkedIn a spousta workshopů na to, jak napsat CVčko a že to je ta cesta. My máme strašnou obsesi toho, že tak jako ukazujeme sebe, co všechno máme, snažíme se všechny z kvality popsat na jeden papír a za mě málo, se říká, že by to mohlo být jako jinak. Že vlastně nepotřebujeme mít perfektní CVčko. A ty jsi to řekla, ty jsi měla jedno CVčko a potom už si šla z reference na referenci. A to je ta cesta. Umět se bavit s lidma. To objevování té kariéry nemusí být nutně o tom, že budu někde nutně pracovat a že musím vystřídat 5 kariér. Ale objevování kariéry je naučit se komunikovat s druhýma lidma a vyptávat se, rozšířit svoji zvědavost a ukázat jí jako dovednost a vyptávat se, o čem ta jejich práce je, co je na tom baví, co je na tom nebaví, co dělají, aniž by tušili, že by teoreticky měli dělat. No, to je skrytý kurikulum, spousta lidí má pocit, že něco má dělat, že to je to náplň té práce, pak zjistí, že 30% práce je úplně něco jiného a to je dobrý se na to ptát. A to je o tom objevování té kariéry. A pak, když zjistím, že něco mě fakt láká, tak si to půjdu vyzkoušet. A když si to vyzkouším, tak pak uvidím, jestli mě to nadchne. A proto já se snažím v našich programech právě učit to, pojďme se bavit s lidma. Mějte po ruce 10 otázek, které budete pokládat. Naučte se je skutečně položit, protože nejhorší otázka je ta nepoložená. Když mám před sebou člověka, ale stydím se. Jo? To je to objevování té kariéry pro mě. Stydím se a bojím se, že se strapním. Přesně. Já nechci být trapný. Ale co to je jako být trapný? Co to je? Ono, kolikrát ti můžete... v našich hlavách jenom asi. Nebo já dobře, tak se ostatní zasmějou, no tak kolik lidí umí rozesmát ostatní, to taky něco. Vždyť jim dám jako dárek, že se můžou smát a příště to udělám jinak, jo. Na to taky existují výzkumy a byly docela i v televizi se o tom mluvilo, kolik jedničkářů je úspěšnými podnikateli. Minimum. Protože jsou naučení, že všechno musí být perfektní a selhat, to je průšvih. Ten, který není jedničkář, aspoň to vylezlo teda z těch čísel a já to i okolo sebe vidím, tak je naučený selhat. A ví, že když selžu, tak je to vlastně zdroj k tomu, abych příště to udělal líp. Jo, ten, kdo selže a padne, tak to není ten případ, ale my se potřebujeme naučit trošku být odvážnější a riskovat. Neříkám, že si máme furt všichni natlouct pusu, ale každý to natlučení, co v životě přijde, není jenom o tom, že my jsme nějaký špatný, ale prostě se něco nepovedlo a já se z toho poučím a můžu jít dál. A veškerý změny bychom měli dělat s tím, aby příště to bylo lepší. Vždyť kolikrát my dostaneme na tom v životě přes zadek, že jo? Je to, o čem se tady teď bavíme, nebo souvisí to vlastně s trénováním takových těch měkkých dovedností, hodně často skloňované sousloví soft skills, určitě o tom mluvíte i ve svých kariérních centrech. Tak je to, kam třeba se snažíte dostat ty studenty, kteří mají ambici šperkovat si svoje CVčka a vy jim ale řeknete, ale tady jsou mnohem vlastně důležitější dovednosti, které vy byste si měli odnést třeba z toho období vysokoškolského studia. Je to ono? Jo, ty workshopy jsou velmi často zaměřené právě na soft skills. Já osobně hraju nohybal, takže já ráda lidi nakopávám směrem k aktivitě. A to je vlastně největší asi výsledek těch individuálních konzultací, že odcházejí a já teď chci, a já teď jdu a jdu to zkusit. To mám hrozně ráda a to je taky soft skills. Je to. Co ještě je soft skills vlastně? Pojďme se vrátit ke slovu soft skills. Soft skills naznačuje, že to je něco měkkýho a něco vlastně jako lehkýho, to je tak jako plišák. Co je lehkýho na komunikaci? Jo, to slovo soft skills samo o sobě navozuje, že to je vlastně něco, jako co vznikne by the way. Ale to jsou jedny z nejtěžších dovedností, které jsou, proto já spíš preferuji slovo přenositelný kompetence, to je transferable skills. Takový lepší, nebo employability skills, zaměstnanecký dovednosti. To je všechno, co můžete použít téměř v jakýmkoliv kontextu. To jsou dovednosti, které všichni máme. Každý ji máme. Každý, co patří mezi soft skills, sebeprezentace, znalost sám sebe, zvědavost, schopnost komunikace, schopnost pracovat s druhými lidma, pracovní etika. To znamená schopnost přijít včas do práce a neprudit kolegy svýma problémama a když nestíhám, tak říct, že nestíhám a poprosit o pomoc. To jsou všechno soft skills, nebo přenositelné kompetence, a který můžete uplatnit úplně kdekoliv a všichni máme do určitý úrovně a jenom je musíme umět popsat, kde je vlastně používáme a jak je máme rozvinutý. To znamená, co s nima dokážeme udělat.
v jakých situacích se cítíme komfortně. A tam se trošku láme chleba. My jsme sice už je to kdysi dávno s Vysokou školou báňskou dělali takovej malinký výzkumek mezi zaměstnavateli, kdy jsme se jich zeptali, OK, tady máte list asi 30 dovedností, označte nám ty, které jsou pro vás jako nejdůležitější. A ta otázka zněla, máte 2 studenty, kteří mají základní znalost, akademickou znalost toho oboru, pro které chcete naverbovat, to znamená... To hard skill. Přesně, účetní umí účtovat aspoň trošku a programátor aspoň umí trošku ovládat ten programovací jazyk. Jaký teda ty dovednosti jsou, krom toho základního rozhodující? A byly tam věci, bylo tam spousta z těch přenositelných kompetencí, byla tam hluboká znalost druhého jazyka, hluboká znalost oboru a tohle jsou všechno. No a na prvních místech se seřadila, na prvním místě byla schopnost se učit. Mm-hmm. Proto mi přijde dobrý, teď nedávno jsem ten vtip objevil, když se bavíme o tom, že firmy požadují nějaký léta zkušeností. Vždycky v inzerátech potřebujeme třeba 2 roky zkušeností. Já studentům říkám, od kdy chodíte, od kdy se učíte? Zhruba od první třídy, možná ještě dřív. Vy máte jako desítky let zkušeností, v podstatě v 25 letech. Máte 20 let zkušeností s učením se a rozvíjením se. Takže rozvíjení se, komunikace, zvědavost, tyhle ty věci jsou sebeprezentace a sebeznalost, to znamená znát sám sebe, self-awareness bylo to slovo. Ty se objevily na prvních místech. Hluboká znalost oboru byla 15. místo prostě daleko. Takže tyhle jsou hodně důležitý a všichni máme, jenom musíme se naučit dobře popsat a nejlepší to, je... To, chci teď ukradnout, můžu. Jak Přemek rád říká, já to můžu trénovat a to, co trénuju, to roste. Takže soft skills jsou naučitelné. Takže můžeme posilovat. My jsme vlastně mohli být takový fitko pro soft skills. A my jsme fitko v podstatě. Jo, to jsou dovednosti, třeba ta komunikace. Studenti mi řeknou, no já jako přesně bojím se strapním. Nebo já nevím, jestli umím docela dobře mluvit, nebo jestli tak jako... Já jsem ten introvert. Já se nerad bavím s lidma. Jasně. Já jsem taky antitalent a taky mi nejdou žádný sporty, ale jestli chci něco dělat, tak budu pomalinku trénovat, budu si to zkoušet, hlavně abych se tím bavil a postupnýma krokama se zlepším. A i tyhle ty dovednosti všechny se dají postupnýma krokama zlepšit. Neznamená to, že se stanu světový speaker. Jo, to se třeba nepovede, protože na to zase musí mít talent, stejně jako ne každý bude sprinter a la Usain Bolt, ale každý může běhat. Každý může běhat docela dobře a skoro každý dokáže uběhnout půlmaraton, když bude se tomu věnovat. Takže každý bude schopný alespoň navázat nějaký kontakt a víc pár věc small talků na nějaký konferenci. To je to. A možná ještě také přetrvávají takové ty stereotypy, že jsou povolání, kde třeba komunikace není až tak potřeba, že když prostě dobrý ortoped spraví dobře kosti, tak u toho nemusí vlastně až tak umět komunikovat s pacienty, ale kdo z nás chce jít k doktorovi, který se s váma neumí bavit? Je to vlastně pořád trvající stereotyp, že když jsem špička v nějakém oboru, a teď ať už vědeckém, lékařském, někde, kde mám pocit, že jako nemusím úplně ty soft skills mít teda na nějaké úrovni, takže je to v pořádku? Všichni máme soft skills na nějaké úrovni a i ten ortoped, který sice třeba neumí komunikovat s pacienty, tak má jiný soft skill. Je třeba výrazně důslednější, nevím, třeba se mu líp komunikuje s kolegy, protože s nima vede třeba hluky rozhovory. Jako ideální je, když děje se to, protože jsme lidé a právě každý máme jinou tu úroveň, která je nám vrozená a rovnou s ní pracujeme a nemuseli jsme ji trénovat. Co se týče lékařů, já to jsem už to docela jako říkám často, je pro mě důležitější, aby mi tu nohu dobře spravil, než že se mnou u toho dobře bude mluvit, protože zažila jsem i péči lékaře, který výborně mluvil a pak se ale přehlídnul, že je prostě praský obratel, že jo? Tak byla bych radši, kdyby se mnou pěkně nemluvil. Ale když bude odborně, ty hard skill bude mít dobré a do toho bude se mnou pěkně mluvit a bude dobře zvládat všechny ty skills, tak pak je to ideál. A tak jsme jako takový ambiciozní a chtěli bychom k tomu ideálu zpět. Ještě k těm žebříčkům, jak jsme tady řadili, co vlastně zaměstnavatelé očekávají, tak já jsem se teď úplně náhodou včera dostala k nějakému výzkumu v magazínu Vysokých škol univerzitách, terénní výzkum Fakulty managementu Vysoké školy ekonomické. 2 mladí takový výzkumníci ho dělali o generaci Z na trhu práce. A vlastně bylo tam seřazených 5 bodů, co očekávají od budoucích zaměstnavatelů, tedy generace Z.
A na prvním místě byla příležitost k osobnímu a profesnímu rozvoji, na druhém přátelský tým a firemní kultura, až třeba na pátém flexibilní pracovní doba. Takové to, že každý mladý člověk dneska chce home office, jakože se to vlastně trošku potírá. Tak teď mě zajímá, jestli třeba s tím souhlasíte. Smysluplnost. Jestli Vylezá z výzkumu u téhle mladé stabilita a generace. jistota zaměstnání a třeba výše finančního ohodnocení až na 4. místě. Mě překvapilo vlastně ta pozice číslo 1, příležitost k osobnímu a profesnímu rozvoji. Je to i z tvojí zkušenosti třeba to, co hodně chtějí, na čem jim záleží těm studentům vysoké školy třeba při nástupu do prvního zaměstnání? Za mě nejvíc, co vidím, že chtějí, tak chtějí tu smysluplnost. Aby když to dělají, tu práci, tak aby jim to dávalo smysl a aby to k něčemu bylo z jejich pohledu. Jo, teď každý vidíme ten smysl někde jinde, ale když oni to budou dělat, tak aby jim to dávalo smysl. To vidím já hodně často. Takže a vylezá to teda i z dalších výzkumů, že a peníze až dál, no nicméně podmínka nutná, nikoli postačující a mají tu hranici nastavenou výš, než jsme jí měli my. No, něco jiného jsou odpovědi ve výzkumu. A něco jiného potom může být samotná realita. A ono, ano, třeba finanční podmínky jsou až na 4. místě, proč ne? Ale když nesplní tu můj základní požadavek, který může být, jak říkala Alča, výrazně vyšší, než byl kdysi, tak samozřejmě můžete tady skvěle růst, ale budete spát pod mostem a budete tam do práce běhat prostě v pantoflích z toho podmostu, budete spát ve stanu, tak to prostě neklapne. Jo? Takže... To už musíte být velký srdcař. No, neznám taky srdcař. A milovat svoje kolegy a pracovní kolektiv. Ale pracovní kolektiv je strašně důležitý a je to vlastně jeden z nejčastějších důvodů odchodu z práce. Potom šéf je špatnej a kolegové jsou... divný. Že tohle je extrémně důležitý. Bez který to nejde. A zároveň je to i podmínka toho smyslu, protože jedna část, studenti často chodí a říkají, no já jsem ještě nenašel to svoje, hledám to svoje poslání, ten smysl, můj smysl ve světě. Což je dobrý, to je skvělý, když to najdete, ale nejde to najít z obýváku. Ten pocit toho volání, že jsem na tom správném místě, vzniká třeba po půl roce až po 2 letech práci, skrz interakce s kolegama. Takže já, když pracuji s lidma, kteří jsou nadšený svojí prací a chodí do práce šťastně, tak tam z toho se může sformovat ten můj pocit, že já jsem tam vlastně taky správně. No, takže všechno se vytváří v akci. Není to o tom, budu přemýšlet a když budu hodně dlouho přemýšlet a budu mít hodně coachingu a udělám si hodně osobnostních testů, tak na to přijdu. A když jsem na to nepřišel, tak jsem vlastně možná ještě špatně a pozadu. To je jeden častý mýtus, jak když to všichni ví, ale já jsem jediný, který ještě neví. Nikdo neví prostě, jo. Co se formuje až... Takže kdo může přijít na to, že ještě něco přijde lepšího, než si uměl vůbec představit, tak se může v 70 třeba stát prezidentem a zjistí, že to je konečně to ono. Je takový případ. Je paní, která na důchod v 80 letech začala malovat. Celý život potom toužila, ale vždycky si řekla, ne, to není pro mě, já nejsem dobrá. Ale začala to zkoušet, přesně mám pocit, v 70, v 80 letech. A do 5 let už měla své obrazy v první nějaký jako galerii poměrně významný v New Yorku. Jo, a udělala kariéru ještě. Už není ani jako second career, to už je prostě... A já zase v rámci toho, když jsem mentorovala na kariérní poradce na základních školách, tak paní, která prostě už měla do důchodu, nevím, třeba 10 let a říká, já stejně ještě pořád doufám, že jednou budu mít tu svoji kavárnu. Jo, čili každý má nějaký sen a ona třeba, až bude mít jednu kavárnu, jestli se jí to povede, tak zjistí, že je to úplně o něčem jiném, než si představovala. A zase by se to potom potřebovalo poupravit, ale teď je to krásný, že žijeme ten život a ten nám nabízí spoustu příležitostí. Důležité je, abych se tolik nebál, abych nelpěl na jednom cíli. To nás může nějak paralyzovat, ale já jsem ráda, když lidi odchází z kariérního poradenství s tím, že vědí, že těch cest je spousta a já si vyberu tu, na které mi bude vyhovovat co nejvíc věcí a příště to bude něco dalšího. Takže vlastně ta vysněná kariéra může přijít kdykoliv, podle toho, co tady říkáte. A skončit kdykoliv. A existuje vůbec vysněná kariéra? Tam je to vysněná. Vysněná znamená, že si ji jsem schopný představit. Ale třeba
Právě z toho gauče, jak jsi říkal. To si asi leckdo umí představit lecjakou vysněnou kariéru. Tak oni si ji vysnějí, ale potom, i když ji dosáhnou, tak třeba zjistí, že to vlastně není to úplně to vysněný. Ale může být, a vysněných kariér člověk může mít jako několik. Já třeba můžu říct, že já pracuji ve své vysněné kariéře, o který jsem nevěděl, že bude moje vysněná kariéra. A dost často pochybuju, že je moje vysněná kariéra, zvlášť když se narazím na nějaký obtíže v práci a teď si říkám, jsem tu vůbec dobře? Možná někde je něco lepšího. Ale jo, je to zase strašně fluidní pojem. Ještě bych jenom chtěl navázat na tu odvahu. On existuje pojem, koncept, který se jmenuje jako pozitivní nejistota. My musíme se naučit vrůstat a to bychom se měli snažit studenti by se měli snažit trénovat žít s pocitem nejistoty, protože nic není jistý. Jako je jistý, že nic nezůstane tak, jak to je. Tak a ještě daně jsou jistý, to je taky jasný. Smrt, daně a to, že všechno je ostatní nejistý. A je dobrý přesně s tím pracovat a hrát si s tím, protože přesně když vím, že chci někoho na něco zeptat a mám strach, to znamená ta nejistota, jestli mi je odpoví, tak co nejhoršího se může stát a co by se naopak mohlo stát. A je spousta věcí, jak to trénovat a hrát si s tím a to je dobrý pojem. A jestli posluchači budou chtít někdy číst, tak si to najděte si. Existuje krásný blog plný článků o positive uncertainty a je to krásný čtení. Tak to je i pojem, se kterým asi často třeba pracují psychologové při výchově dětí, pozitivní nejistota, že vlastně bychom je měli i my jako rodiče uvádět do takových určitých situací a fází, ne toho úplného pelíšku, té 100% jistoty. Ty jsi chtěla ještě, Aleno, něco dodat k pozitivní nejistotě? No a u toho vykročení, přestože se bojím a překonám to, tak tam mě hned napadá kariéra v rámci světa. Vždyť já ty svoje obzory nemusím mít uzavřené v jednom městě, v jednom kraji, v jednom státě. Já se můžu dívat dál a pokaždý, když vyjdu za hranici své komfortní zóny, tak já rostu. Pokud teda nevyběhnu moc daleko a neschořím přitom, ale pokud vyjdu a nutím se k tomu, abych vycházela, systém, ono to není jako úplně příjemný. Ale teď zrovna jsem měla na konzultaci studentku, která říkala, no já vím, že kdybych jako vyjela do zahraničí, ono by to, no ale já vím, že mě by se tam hrozně stejskalo a ono by to pro mě bylo náročné. A já se v tu chvíli ptám, a vy teď máte nějaké obtížné životní období, víc než jindy? No to ne. Tak to přesně, že vyjdete a naučíte se, že někdy se mi bude stýskat a já to zvládnu, tak ta hlava vaše už příště bude vědět a já zase zvládnu tu stejnou situaci, když mě potká. To je moc důležité, moc cenné a já bych byla ráda, kdyby jsme dokázali roztáhnout křídla, vylítli a pak se sem zase vrátili a přinesli ty zkušenosti. Jo, čili k tomu já podporuji a teď vlastně i v rámci našeho kariérního centra jsme se zapojili do Mezinárodního kariérního centra, které vzniká v rámci projektu Creative EU. A líbí se mi to. Teď se chystá workshop, kde se potkám se studenty z různých univerzit. Teď vidíte, že některých se hlásí úplně nadšeně, některých je těch počet přihlášených zatím málo, ale uvidíme, třeba se hlásí na poslední chvíli. A tam mají možnost se potkávat aspoň virtuálně. Jo, to je, aby jsme spolupracovali, aby jsme byli trošičku větší a konkurenceschopnější, protože tady v Evropě fakt jsme malý kontinent, ale plný chytrých lidí, kteří mají nějaké hodnoty. Tak ať nejsme převálcovaní, musíme být trošku aktivní. Za mě teda aspoň ta aktivita je strašně důležitá. Ten evropský trh práce, jak se to vlastně nazývá, tak funguje dobře podle tebe? Nebo ideálně, jak by měl fungovat třeba ve vztahu právě k vysokoškolským studentům? Za mě funguje geniálně teda. Jo? Existuje Evropský úřad práce EURES. Ty podporují mladé Evropany do 35 let. Dostáváme se zpátky k tomu, kdyby člověk měl, kdy jsou ty Odysseovy léta. A ty nabízí spousta jako příležitostí pro mladý lidi, kteří jim pomůžou hledat práci mimo jejich domovskou zemi v rámci Evropské unie. Dostanete příspěvek na cestu na pohovor, dostanete příspěvek na jazykový kurz, abyste se naučili řečí té dané země. Dostanete příspěvek na relokaci. Samozřejmě záleží, do jaké země ten příspěvek se odvíjí podle různých faktorů, ale to všechno nám Evropská unie nabízí a je skvělá, jako ohromná podpora přes Erasmus.
Dá se vést na pracovní stáže do zahraničí. Přes podnikatelský Erasmus, kde můžete vyzkoušet soužít s nějakým podnikatelem v malé a střední firmě, načerpat zkušenosti, dostanete k tomu podporu a pak se předpokládá, že začnete v tom oboru podnikat u nás. Nemusíte, ale předpokládá se to, ale minimálně ty zkušenosti, co si člověk přinese, ty určitě přiveze, takže to je skvělé. A hlavně ten skvělý bonus, že kdykoliv se dostanete v tom zahraničí do nějakého pracovně právního průšvihu, někdo vám nezaplatí nebo něco nefunguje, můžete zavolat na hotlinku a tam ve vašem jazyce vám podají pracovně právní poradenství v té dané zemi. Bavíme se tady o nejistotě, ale zároveň je dobré hledat nějaké jistoty, aby jsme věděli, kde je ta síť. A tady ta síť je a funguje, protože Evropská unie to je v tomhle tom strašně skvělá a studenti mají ohromné příležitosti. Plus je další možnost, můžou pracovat pro Evropskou unii. Evropská unie nabízí strašně moc pracovních pozic. Teď byl nějaký call, kde hledali podle mě 1600 lidí, který zařadí na rezervní list, ze kterého si potom různé instituce vybírají odborníky. A to bylo jako 16 lidí, ale to jsou studenti, kteří jako čerství absolventi, pojďme si říct. I vlastně je dobré během toho studia, ale teď už je po tom kolu, že jo, ale tak i ti, co ještě studovali, ono ten zásobník těch nabídek, vlastně vy se tam přihlásíte, teď když vás vyberu, tak po dobu následujících několika let si z toho vybírají, takže vy možná mezi tím stihnete i dostudovat. Tam byla podmínka, že musíš mít bakalářský titul v září. No, ale tak vlastně, když budu studovat magistra, tak se tam můžu přihlásit. Dávalo mi to smysl. Jenomže funguje krásně, respektive jsou hezké podmínky k tomu, ale já když třeba jsem teď byla výzva najít práci pro zahraničního člověka tady u nás, protože tam máme pořád tu jazykovou bariéru, že? Který zaměstnavatel u nás bude chtít zaměstnávat někoho, kdo vůbec neumí česky. Jo, požadujeme angličtinu, často se v ní mluví, ale chceme, aby jsme se s tebou taky domluvili i česky. No a to je, že to, kdo umí česky, kromě Čechů. A to tam narážíme. No, tam si myslím, že to ještě bude potřeba hodně let, než se to všechno potká. Ale je fajn na tom pracovat a dělat ty příležitosti, protože my máme nezaměstnanost velmi nízkou, i když teď trošku roste, ale můžeme čerpat zaměstnance i ze zahraničí, že jo? Pokud ale se domluvíme spolu. Možná k závěru bych se vás zeptala, kde z vašich zkušeností, protože se stýkáte s těmi vysokoškolskými studenty, dělají takové ty nejčastější chyby. Co je prostě podle vás nejčastěji brzdí právě na té cestě k té budoucí kariéře? Ať už je to během toho období na vysoké škole, anebo třeba při tom přechodu do prvního zaměstnání. Já teď nenapadá mě to nejčastější, ale první, co mě napadlo, s čím jsem se teď potkala opakovaně na konzultacích, je to, že někdo nechá to hledání až úplně na konec studia. To znamená, věnuje se jenom tomu studiu, přitom třeba někde pomáhá v laboratořích a podobně, ale ví, že tam nebude mít dlouhodobě uplatnění. A když je to, říkám, úzkoprofilová pozice, to znamená, nemůžu pracovat kdekoliv s tím svým vzděláním, ty kompetence jsou docela úzce specifické, tak to může být problém. A mě to strašně líto, když vidím člověka, který studoval intenzivně 5 let, hodně moc toho zná, ví. Na tom trhu práce pro něj není tolika příležitostí a on potom se dostane do té nejistoty, že já práci mít nebudu a že možná vůbec neuplatním své vzdělání, protože pracovních nabídek pro lidi, kteří nemají vzdělání, je spousta. Takže ono to pak tomu láká, že si řeknete, ty brďo, tak já teď tu práci mít nebudu, já budu na úřadu práce, no to přece nezní to úplně ideálně, ale pamatujme, stát se tomu, že o toho tady ten úřad práce je. Nebude pak už vystupovat s takovou sebejistotou při tom ucházení se o to místo. Dělejme to už během studia, hledejme tu práci odbornou už během studia. Neříkám, že to všichni musí dělat, ale je to mnohem komfortnější. A pamatujme, ze statistik vyplývá, že změna na trhu práce, změním pracovní místo, většinou vede k tomu, že získám lepší pracovní podmínky, lepší mzdu, vyšší mzdu. 20%. Takže nebojíme se těch změn, nedělejme nepromyšleně, ale jestli cítím, že přede mnou změna je, tak to není tragédie, naopak pravděpodobně si polepším. Ta otázka zněla, co dělají špatně. Nejčastější chyby. Si nemyslím, že jsou to chyby. Já myslím si, že na co se zapomíná, že pořád máme hledat. Jo? Neustále se zajímat, ptát se, bavit se.
i tím studiem, i tím hledáním té práce. A to není o tom hledání práce, prostě se nelíbí ten mindset typu všechno je o tom, že musím mít zaměstnání, ale chci vědět, jaký jsou všechny možnosti, chci znát spousta lidí, chci vědět, že někomu můžu napsat, nebo nebojím se napsat i cizímu člověku. A to je za mě jako nestát dlouho. A buď nestát z toho důvodu, že studuju a prostě studuju a dokud nebudu mít dostudováno, tak nebudu nic hledat a nebudu se vůbec koukat napravo, nalevo. A nebo druhý extrém, někdo má pocit, a já už vím, co budu dělat. Já zatím směřuju, proto to studuju a tam jsem zafixovaný. Já už vím, že tady budu mít práci, nebo tohle to bude ten směr. A nekoukám už doprava naleva. Plavu si ve svém rybníčku a vůbec si neuvědomím, že ten rybníček není rybníček, ale že je to řeka a já můžu vyplout na moře, na oceán. Tak. Nebejt v tom stillness, protože jakmile stojím, tak nerozvíjím tu adaptabilitu, nerozvíjím tu odolnost, nerozvíjím tu pohodlnost s tou nejistotou, ten pocit riskování, uzavírám se prostě a to je strašná škoda. Myslím si, že to je to nejhorší, co se může stát. Uzavřel bych to tím, že... Ještě ne, já pak ještě k tomu mám jednu věc. Za sebe? Ale za sebe uzavři. Ano. Život je komplexní systém a my nejsme schopní ho nějak kontrolovat ani dohledávat. A je vždycky dobrý mít v hlavě obraz toho motýlka, který takhle mávne někde v Jižní Americe křídlem a v Severní Americe mají z toho tornádo a my v Evropě prostě máme, nevím, teď nasněžíno čerstvě na horách, když jsme předtím chodili v tričku. Jakákoliv drobná změna v tomhle tom velkém systému, nepředvídatelným, chaotickým nebo deterministicky chaotickým, může mít velký dopad někdy v budoucnu, anebo hnedka za chvíli. A my pojďme občas dělat nějaký drobný změny nebo drobný pokusy a to je přesně, co to může být tou změnou. To může být ten rozhovor, který provedu. Jedna otázka, kterou někde položím, že si sednu vedle někoho na oběd, vedle koho jsem ještě neseděl, nebo na přednášce vedle někoho, s kým se nebavím a přijde mi, proč ne prostě. Vemu si jinou tušku nebo se vyčistím zuby jinou rukou. Jakákoliv změna může přivodit změnu. Neříkám, že nutně přivodí, ale může. Milion motýlků mávne křídlem, ale ten jeden to celý prostě potom odpálí. Spustí. To je jedna věc. A druhá věc je, zase nebuďte na sebe příliš tvrdý, když studujete nebo když pracujete. Prostě je doba, kdy budeme prostě měsíc sedět na gauči a koukat s jedem všechny seriály na Netflixu. Nemusí to být nutně špatně. Prostě občas potřebujeme jako vyprdnout se na svět, nabít baterky, doom scrollovat do rána na YouTube nebo kde se doom scrolluje. Je dobrý si dovolit prostě někdy se na to jako vyprdnout, ale nezůstávat v ničem dlouho. Ani být dlouho napnutý a hnát se, protože se potom vyčerpám a vyhořím, ani dlouho jenom sedět a odpočívat. Vždycky musí být nějaký hledání nějakého přirozeného rytmu, něco, co mě vyhovuje a všechno je OK. A když mám pocit, že něco není OK, vyhledejte pomoc. Máme psychologický poradce, máme kariérní poradce, máme kamarády, máme rodiče. Je dobrý jako si požádat o radu. Jo? Nemusí to být pomoc. A já jsem si mezi tím krásným zamyšlením od Přemka uvědomila asi odpověď na to, co vnímám jako častou chybu. A to vnímám jako chybu, když uvažuji o tom svém vstupu na trh práce jenom z pohledu z toho, co já chci získat a vůbec mě nenapadne, co já mám nabídnout. Přinést. Jo, tak to i vlastně na to upozorňují personalisté, na to, že vědí, co chtějí, ale vlastně nemají, co by přinesli. Jo. Čili otočit malinko ten svůj mindset, já na ten trh práce přicházím proto, že tam něco chci nabídnout a jsem dostatečně vědomá toho, že taky za to chci dostat, jo? Ať je to vyvážené. Ale uvědomit si, co já té firmě, kde budu pracovat, nebo neziskovce, nebo prostě organizaci, co já jí přinesu, co jí můžu nabídnout, jakým já pro ní budu zdrojem, pro to, aby ona mohla generovat nějaký výsledek a potom mě teda taky odměňovat. Jo, protože někam přijít čekat, že dostanu a nic nedám. To někdy se to možná stává, že někde jsou lidé, kteří nejsou kompetentní k té činnosti a z nějakého důvodu tam prostě jsou, ale nemělo by to tak být a nemělo by to být často. Čili ať my jsme ti, kteří přinesou něco
a potom za to přijde ta odměna. Je to logika? A zároveň je to spojený s tím smyslem, protože když jsem někde, vím, proč tam jsem, nebo co vlastně jako dělám, tak to dělám s daleko větší radostí a čím větší radost to dělám, tím lepší práci často odvádím a tím víc peněz ve finále jako dostanu. Yes. Jo, je to... Kruh se uzavírá. Kruh se uzavírá. Úplně cítím takovou spokojenost. Já vám moc krát oběma děkuju za tohle povídání. Myslím si, že jsme se dostali i k takovým hezkým zamyšlením, možná až filozofickým. Nicméně asi hlavní poslání je, a přejeme to i našim studentům tady na Jihočeské univerzitě, aby tu svoji mysl měli nastavenou tou správnou cestou a pokud budou mít pocit třeba, že to tak úplně není, tak nepropadejte panice, protože jsou tady kariérní centra, kam se vždycky můžete přijít, zeptat, poradit. Nechat se nakopnout. Přesně. Moc krát děkuju, mějte se hezky. A já se budu těšit u dalšího dílu Ucastu. Naslyšenou.